Jo. Kolik my potřebujeme? Ty kokso. 60. My to dvakrát přepiskneme, vole. No. A oni bylo to v té černé. No, ale spadlo to nakonec do červený, 80. Takže to se počítá. Čer. Může tam někdo stoupnout? Jo. Jo, já ti tam stoupnout a doklidně, jestli chceš. No. No, je. Pozor, no, jsem to říkala. 10. Máš počkat, než tam dojdu. Máš to 10, Evi. Nemusíš to hlásit, já to vidím. No, protože vy si tam připisujete. Co kecáš? To Vladovo tým, na ten bych si dal pozor. Co kecáš? Vlado, kazíš mě energii. Máš silný energie, takže... Ruce ze stolu. Ano. Vlado, vzdal se. A dál. No tak jako se zbláznila, ne? Jo. Měla jsi mě tam nechat. Třeba zapálím, ne? Co? Házela jsi? Ne. Ne. Ukáž, já to seberu. Díky. Kdy jdeš házet, umíš to? Ano. Vládo, ty jsi škodilej, podívej se, kolik tady máme. Pojďme. Jsme do toho, jdeme kamo. Já už to potom toho, když dáš 30, tak já nebudu. Ty vole. Tady to je ta velká, ale ta neplatí. Neříkej. Jo. Co to je? 10. Evičko. To tam mám napsat, ne? Jo. Evičko, hodili by se nám dvě černý 50. Ne, to je normálně, napiš a pod jsem, to. Jsem Harry Potter nebo co? Vypadám tak? No. Je to tam. Kdyby si tu kuličku neděsil tím svým kvičením, tak by tam byla. 60. Ty. Hrné. Jen tak tak. Jen tak tak. Co to je? 10. 10. Napiš to tam. 10? No. Počkej, ještě pár. Já ti tady postojím. A tak to my zase postojíme, to my zase počkáme. To my zase můžeme. Dobře. 30, 40. 30. Jo, zase. No a holka, když měla 10 ještě 30. Ne? 40, já měla 10. No, tak to jsi nemusela na to vzpomenout, že? A já to vím. Hele, 30 stačí. Yes. Tak. Dobrý. Hodíš 20, to je 10, jo? Jo. Počkej, ještě. Teď mi řekni, jak ty hodíš 20. Za co je 20? Čekám. Za půl litru. Ale oni si přidávají, oni chcou podvádět, prosím tě. No, tak dělej. No, tam takže byl, tam nebyl byl. Tam. A desítku máme. Jo, takže... Ne. Desítku tady máš na sloru. Kde je? Kde je? No. Tam je Luco. No, ještě balon. Tak, Evo. Evičko. Na jedno hezky, víc. No, tak protože chci, aby jsi udělal 50. No. Která to je? No, to je jedno černá, úzká. Házej. No. No. Ty jsi zpravduje. Jo, Evičko, dobrý. Počkej. A Evo, pojď na druhou stranu, víš, že přece... Jo, aby jsem tě nerozpil na vladečku, no. Potřebujete desítku, jinak se vám nic s tím neděje. Počkej, tak to tam jdu já. Yes. Takže 50. Jo, 50 tam klidně na 100, 130 plus 160 je 290. My jsme skončili. Co? Ještě 10 musíte hodit a končíte, no, když přehodíte, tak nic. Jo, takže to a my taky 20. Musíme dát minimálně 10. Co? Tady už vy nehrajte, to je zbytečný, stejně nedáte ani jedna. Ani jedna nedáte. Jsem to říkal. Yes. Maja taky nedá a je to dobrý. Dobrý. Romčo, pojď, buď desítku, já hodím desítku, nebo hoď dvacku, jenže ten půl litr, to je jenom jeden, ty vole. Takže já přidám ještě půl litr, já. No, ne, máš kůžavé vněžení pravidla. Pojď, Romčo, pojď. Takhle si to tam namaloval, tak taky nic, to dobrý. Ty jo. To hodíš, frajere, pojď. Ne, nehodí. A co vy potřebujete? 10 nebo 20. Hej, pojď to uzavřít, pojďme. Takový. Nic. Jo, dobře. Yes! Deset. Jenom jeden hůrnec a máme to. Evičko. Jeden hůrnec. Oni taky mají 10. No. Evičko, běhni. Počkej. Ne, ty přinášíš štěstí, ty tady budeš unět a nechat. Evo, 50. Ne, vy potřebujete 10. 10 potřebujeme, blázne. Ne, on fouká. Tak jako vy tady taky nesmíte být. Dělej. Jo. Nejlepší tým to vyhraje. Jsme vyhráli? My jsme vyhráli. My musíme doházet. Tak my jdeme házet. Počkej, pogratulujte. My musíme doházet, Vado, ne, my se zatím. My jdeme doházet. Musí se doházet, musí se uzavřít kolo. Jak to doházet? Ale my jsme tady měli sami na. Ano,
ale vy jste začínali, že jo? Takže se musí doházet kolo. To jsou krávy. Hodili to na poprvé nebo na podruhé? Na poprvé, ale musí se doházet kolo, že jo? To už nic nebude zbytečný, to říkám. Pán musí ulit ty krávy, jo? No, pane, to je zvláštní samozřejmě. Nejhorší, a jak nám to nešlo, jo? A to posmívání, ty urážky, jo, tady pořád. Ty urážky, jak tady byly a divíte se. Jaký urážky, kdo si měl urážky? Co nám chybí 10, jo? Nám chybí 10. Jo. Tak pojď ho desítku a to je to remíza. Když tak foukej, ono už je to stejně zvláštní. Yes! Jo! Yes! Jo! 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 A vy máte remízu s nimi. Nemusí se doházet kolo. Takže no, co teďka? Ne, vy máte remízu. Jakou máme remízu? Protože se musí doházet kolo, vy jste začínali. To je pěkná sviňárna, vy nám to závidíte a vy chcete, aby jsme mi je začali. Tak pojď, kdo hodí nejvíc teď. No. Počkej, Evo, já budu proto víš, že nemám štěstí. Počkej, já tam budu. Ne, já neumím prohrát. Kdo hodí víc, jo? Jo! Ty kokos, to je za 10, tady se. Ještě počkej, já. Ten je za 10, ale ten je velký. Ten je, ale ten to je velký. To je za 20, protože se podívejte, ten půl litr. Ten byl za 30. Ten byl za 30. On to vím. Šmelíš, šmelíš. 40. Ježiš, těch 10, no. Tak. Který je za 40? Jo, ale já to radost, tady ty jsou zapané, tak když se schodnou na 30, to jsme měli nulu, no, a podívej se. Nic. Jo, tady, ale tady bylo, tady to. Nový hod. Ne, tak to by se tady nedopozit. Honzo, jedeš, musíš hodit 50. To byl... Pojď si hodit a neremcej. Prostě jsme to vyhráli s Vladečkem. No, ještě ten Honzo. Honzo, šanci hodit pade. Honzi, ne, tady Honzo, je. Honzo, tady je. Jo. Máš šanci hodit, a co tam padáš bytší, vole. Ty, Bogu, teď když hodí 50, já dostanu infarkt. Ticho. Jo! Gratuluj. Honzo, pojďte.